Čus, tady Krysa Gaming. Tak dneska vás vidím u dalšího a dalšího a dalšího pokračování first looku, neboli prvního pohledu dneska u hry Lineage 2. Určitě některé potěším, protože tato hra přišla nedávno do open bety, nebo já nevím, jak to bylo, spíš open bety, normálně free to play. Je normálně zdarma, dá se hrát, stáhnete, zaregistrujete se a zapašíte, kolik hodin chcete. To begin playing Lineage 2, you must first create a character. Takže click the character creation button on the right side of the screen to do so. To říká, že mám založit postavu, tak si vytvoříme nějakou postavu. First enter the name of your character. Next, select your character's race and class. Then select your character's gender and appearance. After you have made all of your selections, click the character creation button on the right side of the screen. Tak co budeme hrát? Kazmály? Hele, ty vypadají docela dobře. Dvárky. Ne, orky. Děláme styk. Co děláme styk? Já z toho hrál už všechno před x lety, já už si nepamatuju nic. Darkef, mystic a fighter nechcem. Elfové, mystic a fighter. Uma, mystic a fighter, aha. Takže to je úplně jedno, takže si uděláme Kirsu, fightera, chlapa, kamela, protože se mi líbí, jak mají křídla. Křídlo, pustý, jenom jedno. Aha, a chlap může být jenom fighter. Já nechci být milíčko. I když tady u téhle hry to je docela jedno, co? Já budu milíčko. Nebo ne? Ale vypadá divně. Taky divně. Ano, dobrý, tak si dáme Kamela, fightera. Máš moc teda jakoby, hra je stará, takže jakoby to, že se málo, máte výběr z malých možností na dělání. OK, uděláme si hit the face. Hit the face. S pěkně modrýma pasama. A... jo, kus. Teď si teď nemůžu vybrat, co? Nevadí. Create. Už nic jiného nemůžu, to jo, nastavovat, nemůžu. Confirm. Tak, ty brďo, konečně budeme ve hře. Ve hře. Lineage 2. A tak ještě ne, ještě musím dát start. Protože bez startu se asi do hry nedostanu, ono se tam dostalo asi nějak bez startu, asi třeba za pomocí enteru. Ale... to je takový malý detail. Servery jsou, co, jak jsem se logoval, možná jste viděli, byly jsou úplně high, extra moc, super moc lidí tam je, což je jenom dobře. Samozřejmě musíme začít naším oblíbeným loading screenem, což je docela pěkný art, usual information. Jo, radíme to, abych si neukazoval dropované věci, že se mi tak nemusí, můžou snížit lagy. Takže... vůbec jsem, jo, darkness. Takže já možná nebudu vám pouštět intro video, protože to si každý koukne sám, že jo. Matching party, proč bych potřeba party? Movement nepotřebuju. A hejbe se bohužel jenom... hejbe se bohužel pouze myší. To hear the next tutorial, click the link located at the bottom of the window. Kde mám velký action map, pojď na kontra. Tyhle. Manage the store, party matching. OK. Sice dá je pěkně do prostředka. No, dobrý, pokračujem dál. Takže
že vůbec nemám, nevím, nemám pár, co mám dělat. Jo, si tady si vezmu trest. Vidíte ve startovní lokaci mraky lidí. Quest. Už mám quest, už mám sebe. Jak si zbavím toho tutoriálu? Říkalo mi to něco vpravo dole. Chtěl jsem magic? Aha. Ty brďo, learn skill. Ale level 5, ok, nemůžu nic. Psych. Já chci vypnout ten tutoriál. No, tak na to prdím. Můžu někde accept něco takového? Ne. OK. Tak asi mám quest. Aha. To je už tý invertovaný scrollování, tak si to vidím v první hře. Jo, aha, tak tohle asi bylo, která mě jakoby navádí, kde je ten quest. Omlouvám se možná za snížený FPS, protože jakož to mám všechno na max a moc lidí dělá moc divy na ramky. Ramok máme jenom 4 giga, ale jakoby na tuhle old school hru by to mělo stačit, jak tak koukám si to možná, protože jak běží ještě fraps. Jo, video mě nezajímá. Pěkný videjko, ale skipni to. Ale taky pěkně kousející se, možná si trochu snížím nastavení. Takže jsem netušil, jak mi... Tuhle hru jsem teď právě pustil, takže opravdu netuším, jak... Proč se mi to takhle... To pytla, já to nesnáším, skoč, ne? Já nechci vidět žádný video, fakt mě nezajímá. Takže ještě... Kde je options něco? Co se to jmenu? Alt X, jo. Options. Video. Takže si dáme všechno na... Average. Aha. To tam na high. Average. Very white. White. Play. OK. Mohli by se mi konečně zvýšit ty FPS, který jsem si to snížil, ne? Nic? Nic? Jo. O. Nic mohl spíš. Vůbec netuším, kam jdu. Ale ono to je určitě tím, že je strašně moc lidí, až já vypadnu z města, tak to bude víc v cajku. Ale koukám, že tady už mám quest. Či to prostě se to nezvládá načítat ty lidi v prostě v těch vzdálenostech a tak dále. To všechno. Udělal jsem ten quest nebo neudělal? Ale mám páru. A prostě klikáme na nějaký modrý věci a volím to být ten vůbec nevím, jestli to proč nefunguje, že nefunguje, jo, co je tohle. Jo. Vůbec netuším, kam mám jít, to už to vidím. Psych. Ale ta hra na to, že je pěkně stará, tak vypadá pěkně. Ale je to prostě ten asijský ice park, který každému nemusí vadit, který se mu každému nemusí líbit, jo. To je takový typický asijský, prostě... Ještě to je, že jo, samozřejmě to... Co mu nedává. Samozřejmě nejvíc grinding Gamesa. Wow, level up. Tak to gratuluje, to grass, to je level 2. Aha, to nechtěl. Quest. Už mi to ukazuje questy, který už jsem splnil. To nechápu. No, to jakoby mě to nezajímá, jakoby, že už mám questy, který jsem splnil. Jo, tak OK, dobře. Nechá je to bejt. Tak pokračujeme, dělej, už pojď mi. Pojď mi. OK. Další quest splněnej. Zatím jakoby moc questů tady není, ale tak jakoby je to první ten.
se dáš nějaký quest? Ne? Jo, dá, to je jasný. Scarecrow? Mám si říct, to je blablabla. No, to je toto inventář, to se jde. Jo, čím se otvírá inventory. Jsi tabulátorem? Aha. Hm. Trial guide. Jo, aha. Když se mi neukazuje statistiky. Jak to tady funguje? Nevím, nemám páru. Nevadí. A nějaký scarecrow. Aha, už tím možná. Takže... Takže je weapon, OK. Jak to... Proč mi tady... What the fuck, marata? Fuck. Já nechci. Put mi tam... Jak to? Vždycky, když něco zmáčku na klávesnici, tak on mi to začne samopsát. A to já nechci. No jo, konvertovaný. Dostávám zase nějaký XP, co nedostává. Dobrý, tak teď jsem se nasekal. OK, tak... Ježišmarja. Přípolek. A všem... Úplně nechápu, který retro tohle dělal. Shotcuts, ne, to nechci. Game. Aha. Kde? Ne. Šotka. Aha. To nechápu, tak prostě budu mít invertovanou myš, musím se na to zvyknout. Nebo invertovaný scrollování prostě. Jo, co za tím začátku se mi běhat prostě no. Co byste asi chtěli jinýho? Když prostě, aha, jo, já tady mám, aha, jo, aha. Aha, mhm, jo, tak teď jsem to teprve pochopil. Běžím někam do řitě a ta řitě, a já mám běžet, jsem běžet jenom pár centimetrů. Cajk, cát, pohoda, už jsem tady. Takže vůbec vlastně to někdy to je lineage dvojky. Já to teda pařím fakt poprvý. A to by vůbec taky zase já většinou už to pařím poprvý. A nebo ne, vyzkoušel jsem spoustu MMOček. Několik... Tyhle tady mám, ne? Co mám? Unleash the power. A jo, mám atakovat scarecrow, jo. No, tabulátor nemám žádnou zbraň. Jak to, já to nesnáším. Jste fakt za hovadinu. Když značknete písmeno. A ono vám to začne psát do chatu. Dobrý. Trochu mě vadí, že ty divní shortcuty. Že escape není do menu a že tohle není do toho a já už mám level 4. Ready. Tak. Aha. Jo, to vidím. Vadíme, jak jsou tady udělat shortcuty, trochu to ovládání, že je trochu zvláštní, takový nezvyklý. Člověk je v MMOčku zvyklý na to, že minimálně v ASD, jako jo, je spousta point and click, akorát, že další story vidí. A už jsem ty vole na nějakým grindovacím placeu, luxus.
Aha. Aha. To je na hovno, jak to, že s tabulátorem neměním. Tabulátorem nevěřím targetu. Co mám dělat? No. A něco s ním můžu něco sebrat, no co mám dělat? I'll be glad. I'll be glad. Looks like I like too late, has Kralos have begun attack the gods. Defeat all monsters in the other ground. Jo. Tohle jsou hajzlové, který já musím zabít. Okay. To je fajn, to beru. Aha. Zase ten invertovaný strol. To bych se fakt fixnul. Fixnul bych jsem se tím... Jak to? Jo, a padej tady z nich itemy. Lipsy. Já vůbec nepamatuju si z téhle hry ani prd. Aby jsem to ani nehrál, že? Protože aby jsem si něco měl pamatovat. Tady jsem se teď malý magor, abych si pamatoval věci, které jsem ani na to ještě nezažil. Nějaká díkovská vědma. No, takže... Týhle hře bude tohle, prosím, jen tohle, když už to maká bude. A... Aha. Tak to je nejmenší, co můžu. OK. Tady něco jako loot all. Tohle nemám rád, tak musím... You've just picked up an item. To find out what that item is, click the question mark icon. Jo, pejím si to je. Mám to stabuláko. Ty krásuješ mi. No. No a co dál, a jak zjistím? Asi healing, stavme govno. Nightmare je taky k ničemu, můžu tohle nosit. No zepi, že můžu. No ale to je úplně govno, ne? Tohle, to je dagger, aha. Takže můžu jenom v jedné ruce. Jo, vůbec to zatím nechápu. Jak se otevírá třeba charakter? Od té, ty vole. Mě fakt zajímalo, který tohle vůbec vymýšlel. Tyhle dementní zkratky. Od V, tyhle T, tyhle V, tyhle. Ty vole, to je jak v nějakém boardu, ne? Tohle není textová hra, sakra. No, plejstek. Yes, no to chápu. No chápu. Kde mám nějakého soustova nebo starý čárka? Jo, ještě přijdu další travelerové, který mám zabít. Jsem trochu stichá, protože opravdu zjišťuju všechno, tady mi to píše nějaký ty čičinky, který opravdu vím o nich úplně říct, jo. A já nechápu, oni se tady máte pár minut, a já tam přijdu, udělám plus, a jedna spray, a dostanu levo a poště. To je fakt za sračku. Pytle. Jo, jinak jakoby vidíte 3D, fancy, MMO, RPG. Moc se mi zdá, že to ač mám hudbu s kumenou ve hře, tak se mi zdá, že to místím až moc na můj vkus řve, že mě to určitě mě to přeřve. Když se toho se trochu bojím. Jste vůbec to něco měli.
Pardon, zapojoval jsem si sluchátka, protože když já jsem si neuvědomil, že když nemám zapojený sluchátka, či když mám zapojený sluchátka, tak vlastně slyšel ozvěna. Do pytle, no to je fajn, jo, jakože mám jít tam, jak se mám dostat asi jako ven, ty vole, inteligente. No, to řekneš mi? Asi jak mám dostat ven? Good job, no. To je nice. Good job, ale good job mi vleš prdel. Já už nechci vidět žádný good job, já chci vidět, jak se mám dostat sakra ven. Já, ty vole. I třeba tady my name is I am. Jo, dobrý, já něco to stál. Ach jo. Nice. Já jsem přišel jakoby svůj první dům. Tohle očividně to, co asi mám, jsou buffy. Nějaký se dostávám. Zvědavě, kolik lidí to vydrží hrát dlouho, protože dnešní velký konkurenci, když proto má obrovskou hráčskou základnu, takže já si myslím, že tu je mraky lidí, kteří tuhle hru budou ochotní pařit a třeba dokonce i do ní investovat nějaký ten peníz. Protože čím víc investujete, tím víc se budou výváři snažit do toho podávat času. A nechápu, že prostě se třeba ne, už ta hra je tak dlouho a ty ostatní MMOčka už jsou na trhu tak dlouho, že to prostě já nechápu, jak to, že ještě ne to. Jak to, že nepředělali to VASD ovládání třeba nějaký jiný předpůvosti. OK. Jo, chci se naučit na ty spell do pytla už. Takovej oprus. Už mám level 5, ještě už mám level 4 a ještě nemám ani jedno kouzlo, nebo něco na ten způsob. Tady běžím za nějakým retromástrem. A zatím mám trochu lagy. Nějakým retromástrem a to mě třeba něco naučí. Třeba mi neučí, jak se dloubat v nose. Pořádně, profesionálně. Protože to já to neumím, to je jasný. Dobře, šťouchat někoho s placíkem do zadku mě fakt nebaví, já chci mít nějaký styl. A tahle ta hra je hodně zaměřená teda na PvP, abyste věděli. Takže PvP je hodně. A yes! Jo. Aha. To stojí nějaký prachy. Mám 35 000 prachů. Ale tak já se to naučit všechno. Já nevím, jestli to má cenu, jestli to učit všechno nebo ne. To je super, že já jsem se naučil skvěle. Aha. Jo. To vidím, fajt. Fajt. Konec. Mám nějaký skvěle. OK. Chci se ještě vyzkoušet skilly, kouknout se vám na skilly. Já vím, že tohle to... Yes. A já chci někoho mlátit, mě nebaví tady běhat jako impotentní retard po doktorech. O, pane doktor, nevíte, jestli mi kap, proč mi kape z kohoutku, to mám jako syfla, nebo já nevím. Nebo nějakou kapavku, nebo byl prostě nedotažený kohoutek, nebo kurva, co to je. No prostě já nevím, je to prostě, musíte jít tady za tímhle doktorem. Ale do prdele, já nechci. To mi to nemůže, já to vidím na mapě, kde to je, ty vole. A protože tady tohle, aha. Aha.
Sonia. Soud Sonia. Zase běžím k nějakému jinému dementovi, ty vole. Já chci radši budu grindovat, než běhat po celý mapě od jednoho retarda k druhému. A ten mě vždycky řekne, no abys si se mnou mohl mluvit, potřebuješ formulář číslo 256, vole. A jo, vole, ještě si tady hned kousek. To hra je to vysoce zajímavá, to je jasný. Hra, která vydržela být strašně dlouho pay to play, jasný. Samozřejmě spousta free serverů, ale jo, teď když máte free server se spoustou bugů, tak teď máte placený server zadarmo, který bude bez bugů. No nevím, co v tom, řekneme do šoku. XP boosty nějaký, supply, no jo, asi tak. Takže díky prachům budete rychlejc, asi le XP. A prostě celkově to budete mít jednodušší. Ale nebudete vlastně žádný výhody na PvP, prostě ne To o tom žádná, prostě žádný, ty vole, to bych byl nasranej. Proč já tuhle hru asi stejně nebudu moc jakoby hrát nějak víc aktivnějc. Všichni říkají, jak jsou z Lineageu nejvíc vypleskví. A já jsem z Lineageu nikdy vyplesky nebyl, protože mě nebavilo stát půl den na jednom místě a mlátit moby. Ale takže bych měl bota nějakýho, akorát že boty jsou samozřejmě zakázaný. Ale určitě se najde spousta z vás, který tenhle hra bude bavit, že jo. Já hodně vím jakoby... Já hodně vím asi tolik toho, že se dá zastáhnout a dá se hrát zadarmo, že jo. Yes, level 7. Tak já chci zkoušet ještě ty skilly, oni mi dají nový spely. A mi nechají někoho zabít, jo. I'd like to help, to je jasný. Yes. O, konečně. A ono mě to někam portne. A nic. Aha. A jo. Nějakou knížku. A myslím, že to bude tohle, ne? Ne? Co v tom pak nevyznám, co to za pytle je? Já mám skilly. A po systémem skilly si nečí. Aha. Ty vole, já myslím, že někoho budu mlátit. Ne, žádnou knížku nemám, protože nevím, kdy nějaká knížka vůbec je. Žádná knížka není tam, ty vole, nikde. Není žádná knížka. Vidíš, nikde nějakou knížku. Yes. Ne. To asi nebyla ona. Snad tadyhle. Jo, dobrý. Nemůžu ji najít. A mě to nezajímá. Já si potřebuji s někým zafajtovat. Kvůli tomu, tak jsem tu hru pustil. Myslím, že někoho zajímá, že já někam budu běhat. Ale už se koukám na druhý, takže to musí jít tamhle. Jak já někoho budu běhat, chci vidět, jak to vypadá, že jo. A jak to vypadá v týře, vypadá to tak, že to je docela pěkný, zajímavý. Grafika docela ujde a vypadá to, že s někým budu mlátit věci. Ne. Jo. To bylo všechno, jo. To bylo to všechno. Ne.
Aha, tak tohle bude agrosta. Mě to nepotřebuji. Co by to mohl být jeden? Ne, auto. Jo, což není. No dobrý. Se mnou promluvíš, vole? Jo, úplně k ničemu. Aha, takže. Tohle video bylo očividně krátký, já z toho udělám ještě jednou, až udělám vyšší level, naučím to na odinstalu, protože je to vysoce populární hra a která se zaslouží určitě o víc pohledu. A já vám děkuju za to, že jste spukli na tohle video, doufám, že se vám líbilo, a pokud se vám líbilo, tak nahoře tady někde klikněte na odběr, nebo na subscribe, nebo na nic takovýho. Rád bych, a pokud blablabla, rád bych, abych tady udělal nějaký ještě pořádnější video, ne? Ale jde o to, že subscribe poprosím, a když nebude subscribe, tak stačí, že jste vlastně video jenom koupili. A pokud se vám teda, kdo se někdy zlíbilo, subscribe, nelíbilo, subscribe, palec nahoru, a já vám děkuju za sledování videa a u dalšího videa zase někdy naschle.